Ahoj, v tomhle videu se podíváme na diferenciál funkce dvou proměnných. A na začátek si připomeneme, jak ten diferenciál fungoval u funkce jedné proměnné. Diferenciál ve zkrácené verzi je přírůstek funkce na tečně. Takže, kdybychom třeba sledovali bod x rovná se 0 na funkci y rovná se e na x, tak tady je funkční hodnota v tom bodě, já si tady vytvořím tečnou. No a v okolí bodu dotyku já můžu aproximovat ty hodnoty přírůstku na té tečně, což je mnohem jednodušší, než počítat třeba e na 0,02, 0,5 a tak dále. Funguje to asi zhruba tak, že vlastně ta tečná má po celé své délce nějaký úhel, který svírá s kladným směrem osy x. No a jednoduchou trojúhelníkovou logikou já můžu říct, že přírůstek na ose y se rovná hodnotě tangensu toho úhlu alfa krát přírůstek na ose x. Ze znalosti derivací víme, že hodnota tangens toho úhlu je vlastně hodnota derivace v tom daném bodě. Jo, takže tady pro nás nic nového. A taky víme, že tenhle ten diferenciál se dá vlastně použít k aproximaci hodnoty funkce v nějakém bodě, který se nám třeba špatně vyčísluje. Kdybych chtěl hodnotu té funkce e na x v bodě 0,02, tak já si můžu říct, že v tom bodě 0 tu funkční hodnotu znám, můžu ji použít, e na 0 to je 1, a potom vlastně využiju hodnotu toho přírůstku na tečně. Takže tady dám hodnotu derivace v bodě 0 krát vlastně hodnota toho kroku doprava, což je v tomto případě 0,02. Tím pádem tady budu mít 1 plus 1 krát vlastně to dx je 0,02 a vychází nám přibližná hodnota 1,02. Samozřejmě čím dále jdu od toho bodu, jehož hodnotu znám, tím je ta aproximace nepřesnější. To vidíme tady. Jo? Tady je to relativně málo, ale čím víc jdu doprava, tím víc ta chyba oproti reálné hodnotě je větší. No a protože se jedná o aproximaci, tedy přibližné vyjádření, tak tady by nemělo být rovná se, ale přibližně rovná se. Když přejdeme do funkcí dvou proměnných, tak tam ten diferenciál musí být trochu komplikovanější, protože ty nezávislé proměnné tam jsou dvě. Vysvětlíme si to na příkladu funkce e na x krát y a budeme se snažit určit přibližnou hodnotu v bodě 0,1, 1,2. No, stejně jako zde, když ty souřadnice jsou takové blbě dosaditelné, tak já si musím najít nějaký bod, který do té funkce můžu dosadit a vyjádřit tu funkční hodnotu přesně. Takže já si tady dám ještě jeden pomocný bod, to bude B, a ten bude mít souřadnice 0, 1 a no, tu poslední, to si můžu rovnou dopočítat, to je 1. Graf naší funkce e na x krát y vypadá takto. Možná na lepší představu je fajn si uvědomit, že když se podívám ve směru x, tedy když se zafixuju y, no, x je tady ta červená osa, tak vidím, že vlastně řezy tou funkcí vypadají jako exponenciála. Jo, to jsou tady tyhle ty křivky. Zároveň, když se na tu funkci podívám jakoby ze směru y, tak tady tyhle ty přímky mi vlastně odpovídají tomu, co by vzniklo, kdybych to řezal ve směru y. Jo, to jsou vlastně přímky. A to vlastně odpovídá tomu, co dostanu, když tu funkci budu derivovat. Zároveň jsem tady vyznačil ten bod B, ten je tady, ten má souřadnice 0 na x a
y má 1. No a protože diferenciál stojí na přírůstcích na tečnách, tak ty si tady znázorníme taky. Jedna bude tečna ve směru x, tu vlastně vidíme v prostoru takto, a druhá bude ve směru y. Pomocnou 3D grafiku tady máme a můžeme se pustit zase zpátky do vyjadřování. Podobně jako tomu bylo u diferenciálu jedné proměnné, to znamená, že ten přírůstek se rovnal součinu derivace a vlastně toho kroku nebo toho malého přírůstku, který jsem si zvolil, tak podobně to bude u diferenciálu dvou proměnných, akorát tam ty proměnné jsou dvě, takže tyto přírůstky budu sčítat. Jinými slovy, kdybych se zabýval pouze xovým směrem, tak tam vlastně mám zase nějaký úhel, který tečna svírá s tím směrem x. Udělal bych si tady nějaký přírůstek dx a součinem toho přírůstku a hodnotu tangens toho úhlu bych zjistil přírůstek, který mi dává ten úkrok ve směru x. Což se dá zapsat jako parciální derivace funkce ve směru x krát dx. Plus to samé, ale ve směru y. Jo, tady vlastně ta tečna taky svírá nějaký úhel alfa s tím směrem y. Udělal bych tady úkrok o nějaké malé dy. A ten přírůstek je vlastně tady toto. Což když zapíšu, tak tady budu mít parciální derivaci funkce podle y krát dy. Vlastně tady není až takový rozdíl mezi tím diferenciálem jedné proměnné a dvou. Pouze tady sčítám dva přírůstky, které mi vznikají chodem ve směru y a chodem ve směru x. Takto zapsaný diferenciál se někdy označuje jako totální diferenciál nebo úplný. To slovo totální vlastně pouze jenom potvrzuje to, že ten diferenciál popisuje změnu té funkce v závislosti na změně všech svých proměnných. Abychom tedy utužili geometrickou představu o tom, co se tady vlastně děje, tak když ten diferenciál funkce jedné proměnné vypočítával přírůstky na tečně, tak když jsme u dvou proměnných, tak tady ty tečny máme dvě a protože jsou různoběžné, tak nám vlastně vytvářejí tečnou rovinu. Vidíme, že ta tečná rovina prochází naším bodem, takže tím, jak budu měnit hodnoty těch kroků ve směru x a y, toho dx a dy, tak se budu dostávat k různým hodnotám aproximací, ale všechny budou ležet v této tečné rovině. Jak se taková tečná rovina určí, si ukážeme v dalším videu, ale teďka zpátky k počítání. My jsme původně ten diferenciál chtěli využít k aproximaci hodnoty té funkce v tomto bodě. No a jak to provést? My jsme si tady řekli, že teda využijeme bod se souřadnicemi, které můžeme snadno dosadit a vypočítat. No a já můžu vyjádřit to, o kolik jsem vlastně ty souřadnice změnil. To bude představovat tenhle ten vektor H a vlastně ten bod B musí na xové souřadnici přidat o 0,1 oproti tomu bodu A a zároveň musím vlastně přičíst k yové souřadnici 0,2. Toto vlastně bude to dx a toto dy. Kromě tohoto obecného zápisu ještě existuje, co jsem tak v literatuře hledal, spousta různých jiných typů zápisů toho, jak se diferenciál funkce dvou proměnných vyjadřuje, ale všechny víceméně říkají to samé. Prostě přírůstek na tečné rovině při nějakém kroku ve směru x a y, ať už to vyjádřím sebe jinak, se rovná parciální derivace ve směru x v tom bodě, který mě zajímá, krát krok ve směru x plus
parciální derivace ve směru y v tom daném bodě krát krok na ose y. Pokud mě tedy zajímá funkční hodnota v bodě A, tak ta se přibližně rovná, když půjdu podle toho, co jsme dělali zde, funkční hodnotě v nějakém blízkém bodě plus diferenciál funkce při daném přírůstku na ose x a y. Jinými slovy, tady potřebuji mít funkční hodnotu v bodě B plus diferenciál té naší funkce při tom přírůstku, který jsme si tady napsali. Což znamená, funkční hodnota v bodě B, to už jsme si tady dopočítali, to je 1. No a já bych si to měl napsat někde bokem. Potřebuju parciální derivace. Takže pokud je funkce e na x krát y, tak parciální derivace podle x je tedy e na x se derivuje na e na x a protože je tady násobení konstantou, což teďka y konstanta z tohohle pohledu je, tak tu y zůstává. Parciální derivace podle y. Tak toto je konstanta, to tu zůstává a derivace y podle y je 1. Máme bod B, jehož souřadnice jsou 0, 1. No a tím pádem hodnoty těch derivací v bodě 0, 1 jsou e na nultou to je 1 krát 1, to je 1. Takže takto. A to samé platí pro y. Tady máme pouze e na x, takže 1. Když chci určit ten diferenciál, tak si můžu vybrat libovolnou variantu toho zápisu, jsou všechny stejné. Takže parciální derivace podle x, to je 1. Plus hodnota toho kroku na ose x, což jsme si tady určili, že je 0,1. No toto plus toto mi dá toto. Takže 1 krát 0,1 plus ta druhá část, což je parciální derivace podle y, to je 1, krát vlastně přírůstek na ose y, což je 0,2. Tím pádem nám vychází, že ta přibližná hodnota v tom bodě A na této funkci je 1,3. Závěrem bych mohl ještě dodat, že někdy se objevuje značení toho diferenciálu jako gradient funkce f krát vektor toho přírůstku. A když se na to podívám, tak tohle je skalární součin, přičemž ten přírůstek má nějaké souřadnice h1, h2 nebo dx, dy, to je celkem jedno. No a co je to gradient? No gradient to je vektor, kdy první souřadnice je derivace funkce podle x a druhá je derivace funkce podle y. No a když to skalárně roznásobím, tak se vlastně dostanu sem. Já to uvádím jen tak, kdybyste v nějakých skriptech na tohle narazili. Kdybych to měl tedy zrekapitulovat, tak diferenciál funkce dvou proměnných se odvíjí od toho diferenciálu funkce jedné proměnné, kdy jsme vlastně určovali přírůstek té funkce, ne na té funkci samotné, ale na tečně. Diferenciál funkce dvou proměnných je vlastně součet dvou diferenciálů, jeden vlastně podle tečny ve směru x a druhý ve směru y. Ten diferenciál můžu využít k nějaké přibližné aproximaci hodnoty funkce v nějakém bodě a to tím, že vlastně mám poblíž nějaký bod, jehož hodnotu znám a přičtu k tomu přírůstek na tečné rovině, což je vlastně ten diferenciál funkce dvou proměnných. Doufám, že jste tohleto téma jakž takž pochopili a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa, tentokrát o tečné rovině. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A
A pokud si potřebuješ funkce více proměnných a operace, které s nimi souvisejí, procvičit ještě lépe, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Věnuju se tam hodně příkladům na parciální derivace, gradienty, lokální vázané i globální extrémy. Prostě všemu, co na zkoušce s funkcí více proměnných potřebuješ. Měj se.